Ahojte babetkovci, vítam vás pri dnešnom natáčaní. Mesiac je v podstate mesiac marec je mesiacom autosedačiek a teda celý mesiac vám budeme vysvetľovať nejaké veci ohľadom výberu autosedačiek, na čo sa máte zamerať a tak ďalej. Budeme sa teraz dosť tomu venovať. Ja som veľmi rád, že moje pozvanie prijali Juraj a Ivan. Ivan je v podstate školiteľ, čo sa týka sedačiek Cybex. Včera sme mali asi 3-hodinovú večeru, kde sme prešli veľmi zaujímavé témy. A Juraj je potom obchodný zástupca firmy Cybex. Tento diel bude síce o sedačkách Cybex, ale vysvetlíme si vo všeobecnosti všetko o pokračovacích autosedačkách. Ja si myslím, že ohľadom tých vajíčok je dosť tých videí, ale vidím, že stále tápete, čo sa týka pokračovacích sedačiek, a to buď už po vajíčku, alebo potom od 105 cm. Tak budeme sa vám snažiť dnes vysvetliť, ako si vybrať správne tú ďalšiu sedačku. Pretože sledujem, že na sociálnych sieťach vznikajú skupiny, kde v podstate radia ľudia, ktorí ani nechodia na školenie, nechodia na testy, tak ako my chodíme na testy sedačiek. Naše predavačky majú školenie minimálne jedno každý mesiac od každej značky. Takže dobre si rozmyslíte, kto vám naozaj radí tú sedačku, ale už som sa zas rozkecal. Ivan, Juraj, ja vás tu srdečne vítam. Ahoj. Takže taká moja prvá otázka, Ivan, aby sme začali úplne od začiatku. Trošku sa už začína miešať ľuďom, čo je vlastne iSize a čo je R129. Lebo niekto používa označenie R129 a iSize, tak ak by si nám povedal, potom samozrejme ľudia narazia určite ešte na nejaké R44 normu a tak ďalej. Uveď nás, ako to vlastně je. Momentálně vlastně platí dvě normy, to znamená R44 a R129 a iSize je opravdu velikost, to znamená, že se dělá ten test a některá auta od roku 2016 už jsou označována iSize a pokud máme autosedačky iSize a auto iSize, tak víme, že vždycky ji dobře upoutujeme, že se nám tam vejde. Ten rozdíl právě je na ty centimetry, takže ty rozdíly mezi 44 a R129 je za prvé, dřív to bylo na váhu. To znamená, že byla norma 0 až 13 kg, 9 až 18 kg. Nicméně každý dítě je jinak vysoké, jinak široké, ale co vždycky víme, důležitý je mít hlavičku v záhlavníku, proto nová norma 129 je na centimetry. Velice důležitý údaj, ta výška je důležitá. Já třeba mám dvojčata, holky byla každá jiná, jedna měla 7 kg, druhá 9, vždycky holky byly obě dvě stejně vysoké, takže důležitá ta hlavička, proto aby maminky věděly, opravdu norma 129 je na centimetry. Stará norma používala starý typ figurín, který měl třeba 4 až 6 čipů jako bezpečnosti a zaměřoval se na hlavu, krk a hrudník, zatímco Q-dummies, figuríny nové, mají až 32 těch čipů, zaměřují se na hlavu, krk, hrudník, boční náraz, mimochodem teda dřívější norma vůbec neřešila boční náraz, zatímco norma 129 řeší boční náraz. Obě dvě ty normy to testují v rychlosti 50 km za hodinu. Možná by stálo za to, že hodně v Česku nebo v Evropě je známý Adactes, který testuje kolem 70 km. Cybex, vím, že má svou testovací linku v jaké rychlosti? Ano, v 80, 75 až 80 km, aby opravdu se zaručila bezpečnost dětí po co nejdelší dobu. Mimochodem, jak si říkal, to přeskakování kategorií, to znamená, první máme vajíčko, mimochodem vajíčko používáme co nejdéle, až třeba do 87 cm, protože vnitřní orgány vlastně dětí se vyvíjí, mají úplně jinou stavbu těla než dospělí, proto vydržme ve vajíčku co nejdéle. Víš určitě sám, že vám chodí maminky v 6, v 7, v 9 měsících, že už tam lezou nožičky. Ne, vždycky je důležitá hlavička a renomované značky určitě ví, že dělají až 87, 85, 87 cm právě proto, aby byla zaručena co nejdýl bezpečnost. A potom, když jsme se bavili o pokračujících autosedačkách, pak se rozhodneme, jestli chceme autosedačku v protisměru, anebo jestli chceme třeba jezdit po směru jízdy, aby ty maminky opravdu se rozhodly, jak budou chtít jezdit a bavíme se o bezpečnosti. Vždycky chceme tu top bezpečnost, proto zůstejme ve vajíčku co nejdéle, použijeme vložky
tak, jak potřebujeme, tak, jak je napsaný vždycky, protože ty jsi zmiňoval na Facebooku, že jo, podložte tam, já nevím, plínama, třeba, že děti někdy jako mají toho prostoru. Pozor, prostor, když dobře utáhnete pásy, musíte samozřejmě vždycky dobře potáhnout pásy a prostor, který tam je důležitý vlastně, aby ta energie se rozprostřela. Jakmile tam dáte cokoliv jiného nebo necháte ty vložky díl, než se používají, tak vlastně změníte naprosto těžiště autosedačky a autosedačky se stávají nebezpečný. Mimochodem, jestli teda mám takový monolog, ale pokud špatně upoutáte sebelepší sedačku, tak je vždycky nebezpečná. Vždycky se soustředí na to. To sme dosť ďaleko. Čiže aby som to nejakým spôsobom zhrnul, iSize norma je nejaká veľkostná norma, čiže predstavíme si nejakú krabicu, do ktorej vojde tá sedačka a tým pádom je to spolupráca automobiliek s výrobcami autosedačiek, kde si môžete byť istí, ak si prečítate návod k autu a máte tam, že má iSize sedadlá, tak tým pádom vám tam určite vojde iSize sedačka. Bez toho, aby ste museli upravovať alebo vyberať hlavovú opierku a všetky ostatné veci. Je nová norma R129, ak som tomu správne pochopil. Táto norma ale nehovorí o veľkosti sedačky, ale o bezpečnosti. Preto si všímajte, u niektorých konkurenčných sedačiek majú iSize len do určitej veľkosti. Napríklad konkrétne, myslím, že V-Safe, že? Do 135 cm je iSize a potom je R139. To je v prvom rade. V druhom rade, o čom sme sa zmienili, je v podstate používanie tých vložiek. Hej. Vajíčko musíme používať čím dlhšie, áno, to je samozrejme, s tým maximálne súhlasím. Čo ale v prípade, ak je dieťa, lebo stále, keď prichádzajú k nám zákazničky, tak im hovoríme, no OK, ako máte pred sebou zimu, povedzme v 6. alebo v 5. mesiaci, super, určite vám vydrží minimálne rok tá sedačka, hej. Lenže keď ju kupuje, povedzme, ja neviem, v októbri, tak budúci rok bude mať to dieťa, povedzme, v zime 11 mesiacov a to už začína byť to vajíčko úzké v ramienkách. Je to problém? Dá se říct, že opravdu ty Renault značky většinou z 90% opravdu v těch 10, 11, 12 měsících, když musíte vyndat právě ty vložky, opravdu vyndat, posouváme tu hlavičku, takže roste nám vlastně celkově ten prostor a z 90%, samozřejmě každý děťátko je jiný, to si musíme říct, z 90% ty autosedačky jsou dělané tak, aby ty centimetry opravdu vydržely. Takže když je napsáno do 87 cm nebo do 80, to je záleží na výrobci, tak ty sedačky jsou dělané tak, že většinou se rozšiřuje u ramínek právě ta autosedačka u všech vajíček a posouvá se ta hlavová opěrka, tak aby dětem to opravdu sedělo, aby byly v bezpečí. U vajíček se používá tříbodový pás, protože je snazší připoutání a rozprostře se ta síla toho nárazu vlastně proti směru tříbodovým pásem. Takže to bych asi k vajíčku. Dobre, OK. Ja si myslím, že aj tak sme nechceli túto časť robiť o vajíčkách. Poďme do pokračovacej sedačky. Vy ste s touto pokračovačkou v podstate vyhrali Adact-test minulý rok, alebo respektive dostali ste veľmi je to jedno z nejlepších hodnocení, co se týká, ty Adact-testy, samozřejmě těch kategorií je mnoho. Určitě jsme vyhráli Adact-testy ve vajíčkách, vyhráli jsme Adact-testy vlastně v pokračující sedačce 100 až 150 cm a podařilo se nám opravdu velký úspěch ve všech kategoriích, které tady vidíme, tak opravdu se podařilo vyhrát ty testy v dané kategorii. U pokračujících autosedaček, možná když jsme u té bezpečnosti, bych rád upozornil, je to hrozně důležitá věc, jak jsme se bavili o tom, jestli vydržet ve vajíčku čím díl, tím líp. Ale spousta lidí už chce sedačku protisměrnou. Jenže co se stává? V celé Evropě je spočítáno, že 80% lidí otáčí už v 15 měsících, protože to je daný normou, zákonem, pravidly. Povoluje to norma, otáčí po směru jízdy. Když už se bavíme o té bezpečnosti, opravdu zase, pokud chceme otáčecí sedačku, vydržte co nejdýl, oni jsou až do 105 cm. Vy byste vlastně měli celou dobu ji používat, téměř celou dobu, proti směru jízdy, protože ta bezpečnost prostě je tam největší. Vemte si, že když jsme po směru jízdy, když si představíme tu sedačku jakoukoliv otáčenou, ten 5bodový pás vlastně nám vede přes rameno, k hrudníku a jde nám středem. Když je ten náraz a máte ji opravdu dobře utaženo, jak máte, tak při tom čelním náraze stane to, že vás pás drží perfektně, jede vlastně jenom hlava
krk, takže celá ta zátěž, která tam v té nehodě je, ať už jdete v 50, v 80, tak vlastně jde všechno do krku a do hlavy. Proto opravdu se je potřeba rozhodnout v těch 15 měsících, jestli chci jezdit proti směru jízdy, anebo Cybex právě nabízí autosedačku s airbagem, můžeme se na ní aspoň podívat. Právě když některé děti vlastně nejsou spokojeny s tím, že jezdí v protisměru jízdy, nemáte prostor na nožičky, tak je tady airbagová autosedačka, která opravdu při čelném nárazu funguje tak, že i když vám dítě zaspí, tak ten airbag nám jde od spoda, chrání celé tělo. Během milisekundy vlastně se stane to, že ta hlavička, vlastně tady nám to teď krásně ukazuje video, že ta hlavička jde jenom kousek dopředu a vrací se nám okamžitě do polohy, který má. Možná koukneme na to video, jestli to je vidět. A chrání nám právě hrudník, teda krční páteř a hlavu. Takže opravdu musíme se rozhodnout, jestli chceme autosedačku s airbagem, nebo jestli chceme jezdit proti směru. Pokud chceme jezdit po směru jízdy, tak momentálně je to nejbezpečnější varianta. A pojďme dál v pokračujících. Můžeme si pořád říct i v ochraně bočního nárazu. Tu na bude smerovať moja otázka. Ano. Začínajú sa objavať na trhu, a čo som teda veľmi smutný, aj v podstate iné dobré značky začínajú nejakým spôsobom vyrábať sedačky 0,36. Tam ale v podstate málo ľudí vie niečo o izofixových konektoroch, a to je nosnosť izofixových konektorov, kde vlastne všetky tie firmy, tie dobré firmy, okrem centimetrov začali udávať aj je to kila. Vysvětlíš nám něco k tomu? Je to velmi důležitý faktor, protože si můžeme všimnout, že to je 0,46 kg, ale ty sedačky pak se musí používat jenom po směru jízdy, když chcete jako vícero kilo, protože izofixy vlastně mají nosnost 33 kg. Důležitý faktor. To znamená, vždycky je tam důležitý, jsou sedačky do 18 kg, do 19, do 20 kg dětí. Je to právě proto, že váha autosedačky se připočítává k váze toho dítěte a my můžeme používat maximálně do 33 kg v protisměru jízdy, pokud vám nepomáhá pás zadní, trojbodový pás. Ale to už potom jsme právě v tom, co se bavili, přetáčení té autosedačky po směru jízdy. Mimochodem je opravdu reálně spočítáno, že v případě, že otočíte sedačku předčasně, tak ztrácíte až 50% bezpečnosti. Takže když se bavíme o bezpečnosti, jezděte v protisměru nebo si kupte autosedačku s airbagem, pokud chceme pořád tu nejvyšší bezpečnost pro naše děti. Jo? Čo povieš k videám, ktoré proste chodia po rôznych skupinách, kde dieťa pri trikrát otočenom aute vypadlo z pultíku? Víš co, já jsem fakt prošel mraky zkušeben různých firem, a každý z těch specialistů, který to vyvíjí, autosedačky opravdu renomovaných značek, nebudu se bavit o nějakých průměrných, který skopírují, ale každý těch specialista mi říkal, pokud špatně upoutáš autosedačku, vždycky je nebezpečná. Vždycky se koukejte na to. Upoutáš dítě v autosedačce. No vlastně i tu autosedačku, protože mnohdy se to někde motá všelijakými způsoby. Sedačka je jako dobře hodnocená, ale pokud uděláte ty chyby, mimochodem 70% opravdu nehod a 2 závažný nehod je tím, že jsou špatně upoutané děti. Takže k tomu, že se přetáčí auto 3krát, samozřejmě snad se to může, ale když už teda jsme u toho pultíku, tak ten pultík, když je dobře, maximálně na tu jednu ruku, dobře dotažený tak, jak má, tak je to stejně jak u pásů. Když necháš volně pásy, máš čelní náraz, tak ty děti, a třeba i v bundě, tak se normálně vyslíknou z těch pásů a je to extrémně nebezpečný. Takže k tomu chci říct, tyhle videa jsou udělané tak, že za prvý je tam figurína, není tam člověk. Za druhý ten pultík, je tam menší figurína. Takže stejně jako když lidi jdou moc brzo do sedaček z vajíčka, nebo naopak jdou moc brzo do sedaček 0 až 36 kg, no to asi ani nejde, ale prostě když přeskakují kategorie, tak sedačky jsou nebezpečný, stejně jako když to špatně. Takže tato videa jsou udělané opravdu se špatnou konkurenční boj. Je to konkurenční boj, ale je tam špatná figurína, špatně dotažený pultík,
je to prostě... Dobre, čiže to, čo si máme zobrať z toho ponaučenie, je, že musíme správne priputovať dieťa. Áno, či je to 5-bodový pás, alebo či je to pultík. Ak chcete byť nejak odborne si to pozerať, musíte kontrolovať váhu sedačky a váhu dieťaťa, kým ho máte v 5-bodových pásoch. Trojbodový pás nás nezaujíma, pretože ten potom drží celú sedačku, čiže tam tá nosnosť 33 kg toho izofixu sa vlastne vypína, hej. Takže sledujeme 5-bodový pás, sledujeme váhu sedačky. Čiže preto už napríklad aj iní výrobcovia uvádzajú nielen centimetr, že je do 105 cm, ale podarilo sa im odľahčiť skelet sedačky a dajú ju do 22 kg alebo do 23 kg, hej. To je, ale zas musíme docieliť vysokú pevnosť. Je to tak. Preto noha, top teter. Ano, tam už se prostě dávají další ochranné prvky, přesně jak zmiňuješ. Je to bezpečnostní noha nebo top teter, pokud jdeme po směru jízdy, tak aby nám držel auto sedačku. Čiže tam u tejto kategórie potrebujeme tú sedačku vyslovene pevnú v tom sedadle. To je úplný opak toho, čo potrebujeme v tej ďalšej. OK, poďme k vložkám. Stále sa nejakým spôsobom riešia vložky, používanie tých vložiek. Ja môžem len povedať z osobnej skúsenosti, keď som bol v BeSafe na testovaní sedačky Stretch, čo je čisto protismerná sedačka, tak som sa pýtal, ako používať vlastne tie vložky a tí ľudia tam na mňa pozerali, že čo riešim. Vložka je proste do 75 cm, čau a pá, vyber vôbec nevadí nejaký priestor tomu dieťaťu. Povedz nám, ako je to u vašej vložky. Ty jsi to vlastně přesně řekl, jo? Tam je důležitý, že dneska se vyskytuje to, máte jakoby rozdělitelnou vložku nebo cokoliv. Opravdu se dívejte, dokdy můžete tu vložku používat. Maximálně můžete rozepnout a vyndat něco, co je v té vložce, ale stejně musíte používat, když je napsáno do 60 nebo já nevím, do 75, opravdu to používejte tak, jak je to napsáno, protože ten určitý prostor, jak jsi zmiňoval, v té nehodě, vlastně ta energie se rozprostře v té autosedačce a je to takzvaný korigujeme. V případě, že to necháte 60 cm, necháte tam třeba 80, tak to doslova zvedne to děťátko, zvedne to těžiště a sedačka se stává nebezpečnou. Takže ty si zmiňoval třeba BeSafe, je to i Cybex, jsou to i jiný renomované značky. Vždycky tam určitě je, dokdy to můžete používat a to je opravdu jeden z bezpečnostních prvků. Vložka je novorozenecká. Jo, je to novorozenecká vložka. Primárně všechny renomované značky chtějí, abyste byli ve vajíčku. Samozřejmě chápe se trh, že spousta maminek třeba nemá možnost mít vajíčko, chce mít sedačku od narození do 4 let. Není to tak častý, ale stane se. Takže koupí, nebo babičce, dědovi koupí prostě autosedačku, která je trošku univerzálnější jako od narození do 4 let. Proto je tam novorozenecká vložka, ono se to tak jmenuje. Proto je to do 60, u některých značek až do 75. Ale není to tak, že byste to tam nechali, já nevím, do roka, do 2 let, nebo já nevím, jak se to doporučuje. Takže určitě ne, jo, pozor na to. Dobre, takže zhrniem touto vložkou. Pri väčšom dieťati menej normálne ťažisko tej sedačky, správa sa úplne ináč pri nehode. Takže také tie zlepšovacie návrhy, že bola tu minulé pani zo Cybexu, povedala super, fajn, len toto vadí, tak to odstrihnem. Nie, v žiadnom prípade nič z toho nestrihajte. Máte tam 2 také molitánové vložky, áno, tými to môžete upraviť sklon hlavičky, čiže ak vám zle sedí, je veľmi vpadnuté a tak ďalej, môžete to vybrať a použiť, ale len do veľkosti, ktorú odporúča výrobca. Verte mi, že toto nie je názor, ktorý by sme si nejakým spôsobom vymysleli. Toto je názor ľudí, ktorí testujú tie sedačky. Hlavně vyvíjí, opravdu oni dělají tisíce testů, tak aby vlastně ty děti byly v bezpečí. Opravdu jako, ty jsi zmínil BeSafe, je to určitě Cybex, je tady pár značek, který opravdu se tomu věnují, mají své zkušebny, který dělají tisíce testů, aby to pustili, takže oni ví. A když vám potom někdo na Facebooku řekne, nechte si to tam, jak dlouho chcete, nebo podložte si to třeba plínama, jsem četl, jo, podložte si hlavičku, nesmysl. Mluvil jsem i s paní fyzioterapeutkou třeba, že chtěli plínkou si to podložit, jo, protože když máte tu hlavičku na jednu stranu, tak ona doporučuje naopak třeba dát měkké hračky na hrazdičku a dát ji na druhou stranu, aby to dítě se motivovalo jako k oknu. Takže ne plínkou nikdy, protože jak jsme se bavili, změní to těžiště, takže docela zajímavý informace. Jedno, čo ale ti položím, takú veľmi zlú otázku, je v podstate spanie detí v autosedačkách.
Nikdy nie sú tie sedačky testované pre spacie deti. A čo s tými hlavičkami v prípade spánku? To je krásná otázka. Kdykoliv jsem se opravdu bavil s těmi specialisty, vlastně autosedačky nejsou dělané jako postele. Samozřejmě chápu, všichni víme, naše děti, já mám dvojčata, vždycky usínali. Opravdu, když jim začne padat ta hlavička, je potřeba si zastavit a vrátit ji zpátky prostě musíte fakt zastavit a vrátit tu hlavičku zpátky do opěrky hlavy, tak, aby byla krytá, protože když jsem to potom viděl, třeba já jsem měl na figurínách, když opravdu jedete a máte tu hlavičku, ať už je to kategorie do 18 kg, do 105 cm, nebo je to i v kategorii do těch 150 cm, tak ta hlavička se vlastně vybočí úplně mimo tu osu toho bezpečí. A ty následky jsou fatální, když to řeknu takhle. Jasné. Takže spaní dětí, vlastně oni se jako vždycky tak usmívají, jako děti, není to postel. Měli byste jet jenom na nákup, měli byste jet jako za blízkými na ty 2 hodiny, děťátko by mělo být uspaný a v případě, že se stane, že mu fakt padá hlavička, měli byste, když už maminka je vzadu, vrátit hlavičku zpátky do bezpečí. Jde nám sedačky, autosedačky kupujeme kvůli bezpečí, ne kvůli tomu. Samozřejmě děláme všechno pro to, aby byly v pohodlí děti, proto třeba se dneska dělá Sirona i spousta značek tak, aby měli co nejlepší sklon v autě. Sirona G-čková mimochodem má nádherný, možná bychom si příště ukázat, nádherný sklon, který nám právě vyrovnává. Některá auta totiž... To je ta Sirona G e-size. Sirona G e-size. To je jenom jako zmiňuji, že má nádherný sklon, že nám vyrovná každý opravdu sklon v autě, ale nechci odbočovat od tématu, takže opravdu zaměřte se na to, jaký máte sklon v autě. Mimochodem, někdo řekne, do Škodovky vám tahle autosedačka nepůjde. Úplný nesmysl, protože každá oktávka, každý rok má mnohdy jinou výbavu, jiný sklon v autě. A nemůže nikdo vám, jako na Facebooku to právě. Vy máte Škodovku, jasně, my vám doporučujeme tuhle sedačku. To robím aj ja. Máte Superba? Jo. Bohužiaľ. Jo. Musíte mať vysokou základňu. Dej si 5 let vedle sebe Superby, dej si tam výbavu a budeš mít každý sklon jiný v tom autě. Nebo téměř. Čiže sa treba ísť pozrieť. Ano. A proto tady jsou specialisti, jako já rád právě zpracuju, jak si říkám, máte ty školení, víte co, maminky doporučuji vždycky přijít tady za lidma, jako je Martin, vyzkoušet to v tom autě. Každý dítě je jiný, každý auto je jiný. Vyzkoušejte ty sedačky, které vám sedějí. No hlavne, čo musím zmieniť, tie 036, ktoré mimochodom teraz sme prvýkrát vlastne zobrali aj my od inej firmy. Treba si uvedomiť, že tie sedačky sú, ja to vysvetľujem úplne na jednoduchom prípade, kupujete si práčku so sušičkou a umývačkou riadu dokopy. Ten sklon napríklad v protismere u takých tých sedačiek 036 je strašne malý. To isté, proste budete mať nejaké polovanie v smere jazdy, ktoré nakoniec nie je veľmi odporúčané. A to si povieme hneď preskočíme. Možná jenom ještě navážu k tomu, jako co jsi říkal, přesně máš to všechno jenom. Vem si, že jsi přišel pro takovýhle miminko, máš jednu sedačku a chceš tu stejnou bezpečnost a pohodlí pro miminko a takovýhle dítě. Jasné. Už jenom vlastně to je logický nesmysl. O 3 číslo väčšie topánky dieťa dorastie. Tak, jo, je to, jo, takže prosím, tohle opravdu nekupovat, splníte jenom zákon, nic víc, je to stejně, když máš podsedák, splníš jenom zákon, žádnou další ochranu to nemá. Skladanie nožičiek v protismere, mám málo miesta na nožičky. Když se to testovalo, děti jsou gumoví, 70% času tráví v tureckém sedu. Jo, je to pro ně pohodlný, já bych se tam nesložil, pro děti je to pohodlný, anebo si dají prostě nohy na sedadlo v autě, úplně lehce, dá se tam dát ochrana sedadla, dají si na sedadlo v autě a pro děti to není žádný problém. Pri testoch, musím sa o tom zmieniť, je to nepríjemná téma, ale pri testoch v protismere je viac menej dané, že deti si zlomia nohy, kyčle po vašom, ale ostane im trup v celku. Hej? Čiže to je dôležité, aby ste ochránili všetky vnútorné orgány. Vždycky se chrání život a pak a to nejpáteř, hlava, orgány. Mimochodem ty nožičky, určitě jste to taky viděl, oni vlastně jdou úplně takto při tom testu. Až za hlavu. Úplně. A to je 50 km rychlosti. Jo, opravdu vlastně ten pohyb je tak, že vlastně jde dopředu, nohy jdou dozadu, pak se opírá celé to tělo vlastně, proto je to, vydržte co nejdýl a ty nohy, jak si říkal, jdou opravdu takovým, až takhle, tímhle způsobem a pak jdou zpátky. Takže nicméně bylo to dlouhodobu jedno z nejbezpečnějších cestování. Teď já říkám, zůstaňte v protisměru opravdu 3,5 do 4 let, nebo pokud chcete jezdit po směru jízdy, kupte autosedačku s airbagem, pokud se furt bavíme o té top bezpečnosti. No dobre, tak prejdeme na ten airbag, stále ma tam odkláňaš. Trošku. Čo je problém u tej autosedačky? A poviem na rovinu,
je v podstate, ako ju ukazovať na obchode. Totiž pultíková sedačka si vyžaduje nejaký tréning, hej, proste keď tam to dieťa zoberem, zavrem ho tam tým pultíkom, bude vrieskať na živé raty, proste rodičia tú sedačku vzdajú, hej. Moja otázka skôr znie, samozrejme vieme, že čo sa týka ADAC testu, myslím si, že najlepšia známka v tej... Je to historicky zatím opravdu je to zatiaľ najlepšia známka, čo sa týka bezpečnosti. Boli sme v nejakej inej skúšovni, nie ADAC, a v podstate, keď sme sa pýtali, prečo nevie dostať váš punc z testu, je, že čo keď nevybuchne airbag. Čo keď nevybuchne airbag? Pořád je tam ten impact shield, to znamená ten pultík. Pozor, ten airbag je... Nechci říct se 100% jistotou, záleží. Mimochodem ten airbag opravdu vás chrání, záleží na jaký nehodě, z jaký strany, ale vždycky vybuchne v tom správným, nevím, jestli bych používal, prostě se použije ve správným čase, je to téměř 100%. Jo? A pokud tam není, pořád je tam Impact Shield. Mimochodem historicky, já nevím, před těma 5 lety, když byl ADAC test, tak ten pultík i přesto vyhrál bezpečnost, protože jak jsme se bavili o určitém pohybu. Pokud jste čelem před, máte 5bodový pás, tak vás drží celé tělo, jde jenom hlava, krk. Zatímco když máte pultík, tak jde vlastně celé to tělo dopředu, dozadu do kotulu, a ta energie se rozprostírá dopředu, dozadu a opírá vás zpátky. Takže když se ptáš, i kdyby teda odpověď maminka, i kdyby ten airbag nebyl použit, pořád máme Impact Shield, který nám vlastně chrání a zaručuje tu bezpečnost. Ve finále top bezpečnost. Dobre, zase zjednodušene, v podstate 5bodový pás vám prechádza presne cez hrudný kôž. Tam, kde je ten hrudný kôž veľmi slabý. To znamená, že ak veľmi skoro otočíte dieťa do smeru jazdy, 5bodový pás viac menej bortí hrudný kôž. Čo sa týka Impact Shieldu, alebo teda pultíku, keď ho nazveme tak ľudovo, tak tamto dieťa ide do kotúľu. Ano. A vlastne plocha, ktorá sa rozprestiera skôr v dutine brušnej, tak netlačí tak strašne na a hlavně povoluje opravdu ty páteři. Prostě povoluje ty páteři, ten pohyb rozprostírá tu energii, přesně jak jsi říkal, prostě v tom 5boďáku. Len potom je tam veľmi dôležité ten pultík správne uchytiť, aby to dieťa nešlo do kotúľu úplne. Tak? Je to prostě tak, jak jsme se bavili. Musíš mít správně, dobře, to znamená u toho pultíku je to na ruku, u pásu je to na 2 prsty, jo, ale to už si ukážete opravdu na prodejně s tím dítětem, když přijdete, jo, to opravdu těm maminkám nemusíme vysvětlovat moment. Čiže veľká výhoda je v podstate v tom protismere, že ten pás teoreticky musí byť uchytený, ale nemusí byť tak silno ako v smere jazdy, hej? Čiže v smere jazdy by to mala byť strunka, kde je maximálne 2 prsty v obchate. OK. Tak. Toľko k pokračujúcej sedačke. Poďme do tej poslednej fázy, do tej 1536. Tam to funguje úplne ináč. Tu sme si povedali, že tú sedačku potrebujeme spevniť a v podstate scelistviť s autom. Tu je to ale ináč. Ivane, ako to je? Tady máme vlastně autosedačky 100 až 150 cm, tak aby ty kategorie, opravdu ty děti, když nám rostou, tady máme do 105, co jsme měli pokračovací, tady je do 100 až 150 cm. Tady právě, když máme autosedačky na Isofixu, tak když je ten čelní náraz, máte už ten pás v autě. Tak ten pás vlastně vzadu většina aut je tak, že taková jako speciální bobička, když bych to řekl jednoduše, která vás trhne dozadu. Celá ta sedačka se posouvá dopředu a právě už jsem několik zmínil, ten pohyb dopředu je důležitý, aby rozprostříral tu sílu a pak vás to vrací zpátky. To, co je třeba speciální u Cybexu, je polohovatelná hlavička, která právě, jak jsme se bavili o tom spaní dětí, nám dovolí, že nám nepadá ta hlavička kam má a je pořád ve správné poloze, tak aby děti byly pohodlně a bezpečně. Mimochodem u těchto autosedaček je i důležitý, aby nám rostly s těmi dětmi, to znamená, že se nám rozšiřují záda, tak jak roste děťátko a zaručují nám opravdu tady, je důležitý i LSP systém nebo ochrana bočního nárazu. Mimochodem Cybex, většina sedaček je dělaná tak, že systém bočního nárazu máme náraz, on nám redukuje jedno, druhý, třetí, jo, to je u většiny autosedaček. Cybex právě... Podržím, aby ťa viděli aj ľudia. Cybex má vyvinutý ten LSP systém tak, že je náraz
a ta energie je koncentrovaná mimo tu autosedačku. Takže většina té energie, která by měla jít až vlastně do té hlavičky, tak je okolo té autosedačky, což je poměrně zajímavá věc a velmi důležitá právě pro tu bezpečnost. Dobre, čiže zhrniem, čo si vlastne povedal. Čiže táto sedačka funguje úplne ináč. Táto sedačka, vy nikdy nedokážete, aj pri testovaní sa doťahujú tie pásy takým spôsobom, že nepohnete ani o centimetr s tou sedačkou, ale pri 50 km rýchlosti ten pás sa vám natiahne o viac ako 15 cm. Čiže tu potrebujeme dosiahnuť tú hybnosť sedačky, že tá sedačka pôjde s dieťaťom a vráti sa s dieťaťom. Preto to neviem, tak mne tak chodí tá chrbtová opierka, hej? Hej, čiže to je proste, stále ľudia sa sťažujú, že tá chrbtová opierka nebo chodí. Nebo toto se mi hýbe, jo? Ale to je právě to, co my Potrebujete mäkkú prilbu. Nemôžete si nechať prilbu na zadnom sedadle a čakať, že vás ochráni. Stále to dieťa už v tejto sedačke, keď je priputané trojbodovým pásom, musí byť chránené aj počas toho nárazu. OK? Nejaká taká dobrá rada, dáme ten pás do toho navádzača, ako nastavíme výšku. Kde je tá optimálna medzera medzi ramienkami a spodkom hlavovej opierky? Je to opravdu, dá se říct, na 2 cm, ne 2 prsty, protože tvoje prsty mají 4. No, moje Takže opravdu na 2 cm vlastně tak, aby šel pás opravdu přes rameno, 2 cm od hlavové opěrky a tak, aby nám nešel do krku. Jo, určitě pozor na to, aby nešel nohy do krku. Je to pravda jedna z nejčastějších chyb, že třeba děti jsou moc malé, takže jim jde úplně, nebo naopak sedačka je vytažena a hlavičku máte třeba jenom tady uprostřed, jo, jako dole. Takže opravdu hlava musí být v hlavové opěrce na 2 cm a jde nám krásně přes rameno pás. Dobre, keď máme polohovateľné sedadla vzadu, môžeme využiť sklon pri tejto sedačke? Ale samozřejmě pozor na to, jenom zase kam nás to pustí. Jo, takže určitě ne do lehu, že některé ty auta dovolí, takže opravdu do pohodlí, dejme tomu. Kým nepotřebujeme to prasknutie tej sedačke, hej? Čiže tak, keď počujeme to prasknutie, špatně, anebo potom, když jsme tady vlastně u Solutionu, tak tady nám to dá opravdu zase to polohování je už tady nastavená, vlastně, že si můžeme nastavovat, jo? Podle potřeby v autě. Neveľmi ja rozumiem tomu polohovaniu, lebo oddialuje potom tú sedačku od operadla auta, čo teoreticky nie je veľmi dobré. Ale OK, ak niektoré detičky chcú si ešte poleškať. Môj syn napríklad, keď začal šoférovať, tak samozrejme on ležal v tom aute. Potom som ho zobral do školy bezpečnej jazdy a tam mu vysvetlili, že on to auto necíti, hej, pokiaľ leží. Čiže ja som za to, aby bolo spriamená tá poloha. Od toho tady máme vlastně tu polohovatelnou opěrku hlavy. Ale toto vlastne funguje aj ako aktívna opierka hlavy pri náraze, že? Že ona vlastne vystrelí oproti dieťaťu a tým pádom ho... Jo, a chrání a právě chrání až 7krát vlastně líp vlastně opravdu krční páteř. Je to velmi zajímavý detail, který opravdu má jenom Cybex. Skúsme ešte niečo povedať o navádzaní spodného pásu. Navázání opravdu vždycky důležité, nikdy nedávat nahoru. Protože kdyby ty područky opravdu musíme víc vždycky spodem, protože jak bychom to dali nahoru a ten náraz je, tak nám jde všechno do bříška těm dětem a je to velmi, velmi nebezpečné. Dobre, čiže ten pás vždycky vedeme pod područky obidva, aj ten z hora, aj ten z dola. Je to tu vždycky nejak farebne, myslím zeleným to musí byť označené v rámci normy, že? V rámci R129 je to zelené. OK, tak ja myslím, že sme nejako vyčerpali pokračujúce sedačky. My ešte skúsime urobiť nejaké krátke video na konkrétne výrobky Cybex, ktoré vám potom budeme cez týždeň púšťať. Toto je vlastne video určené hlavne pre YouTube, aby dlhodobejšie ste sa vedeli vrátiť k tejto téme a pochopili ten rozdiel, prečo neísť do tých sedačiek 0,36 a že vlastne nemá to ani žiaden význam a vôbec si neviem predstaviť, máš dvojčata, OK, povedz mi, 11 rokov jedna sedačka. Ako vyzerajú tie sedačky pre Boha? Ne, nesmysl, opravdu to nejde. Keď si to rozpočítate na tie roky, naozaj áno, tá pokračujúca je viac menej taká veľká finančná záťaž. Táto posledná sedačka, to už kúpite kvalitné sedačky za veľmi dobré peniaze. Áno,
táto sedačka bude v podstate asi najväčšia taká nejaká finančná Na druhou záťaž. stranu, když to rozpočítáme, že to je třeba kolem 400 euro na 4 roky nebo na 3,5 roku, je to 120 euro na rok. Tak nepôjdeme 5-krát na obed Tak. v priebehu roka. Okay. Ne, ale víš, že sami lidi jako utrácejí za mnoho jiných, někdo kouří, někdo něco, každý dělá něco jiného, takže opravdu ta sedačka a bezpečí našich dětí si myslím, že to opravdu není za Sme stolik. povinní. Ja. Ešte pre ľudí, ktorí stále riešia, tam mňa mama držala na rukách a proste na čo toľko peňazí za sedačku. Tak nám by ste vedeli niečo, povedzme, z nejakých štatistík, tak pred 10 rokmi z 90 nehôd 7 detí prežilo. Dnes 73. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem Ivanovi a Jurajovi za obsiahlý rozhovor. Ďakujem ti veľmi pekne, ďakujem veľmi pekne a niekedy na budúce. Ahojte, ďakujem. Ahoj.